Jako včely na med se slétlo hejno diváků na svá sedadla, která kdybychom zduplikovali, pořád by jich bylo málo. Tak obrovský zájem byl o beznadějně a dlouho dopředu vyprodané představení divadla Sklep. Vím, co se hodí, co se smí, jak se bavíš a co smíš. Bez řetězců, bez tesků, z test, bez bufetů, byl jak bufalo pil, zhyneš jak debil, si jen. Já musím říct, že naši Plzeňané nám vždycky porozumí. A že nebyl takový Plzeňan, který by nám neporozuměl. A zvláště Slávě, která slaví právě 100 let. A vždycky ten náš zájech je spojen s fotbalovým utkáním. Pro někoho, zatímco Milan rád jí třeba paštiky, plzeňská paštika je vyhlášená. A stejně tak jako Václav Klaus taky velice rád miluje Plzeň. Přesně tak. Já nemůžu říct nic jiného, než že naši Plzeňané nám rozumějí. A já se tady vždycky dobře pobavím, dobře najím a hlavně dobře napiju. Takže dneska počítám, ještě půjdu ochutnat nějaký pivo. Andrejo, vždycky jsem dělal takový ten fór, jak jsem asi před 40 lety, to za 20 let nedělal. Početný ansámbl sklepáků na čele s Davidem Vávrou, Milanem Steindlerem či Jiřím Burdou zvaným Fero opět představil jako každoročně novou podobu své besídky. A i tentokrát se jednalo o originální a nezaměnitelný humor tohoto seskupení, které nás baví už více než 40 let. Každá evropská země odevzdá centrální evropské spermobanky až miliardu spermí na obyvatele. A jak vás zná, vy si to zase necháte na poslední chvíli. To fakt je hodnička. Lidi nám tady vždycky pomáhají a jsou o ním možná ne druhým hercem, ale prvním hercem. Přesně. Možná. A zvlášť třeba i dneska vyvolaný pán, ano, dokázal. Ne. My tady máme časový spínače. Můžem. Vyvolaný pán dokázal pointovat i některé scénky, třeba vaší. Ano. Nebo mojí taky, to zase byla Andrea. Myslím, že všichni, které jsme dnes vyvolali, všichni Plzeňané splnili čestně svůj úkol a zahráli velmi dobře. A na rozdíl od pražského publika se vůbec nebáli. To je, myslím si, velký rozdíl mezi Prahou a Plzní. Tady Plzeňané rádi vypomohou souboru, když vidí, že je v nějakých nesnázích, že už mu to moc nehraje, tak rádi zaskočí, rádi se zúčastní toho vystoupení a to je samozřejmě velice milé. Je to jasné, protože Plzeň je město kultury a Praha tím městem již byla. Dvou a půl hodinový gejzír nejrůznějších scének, parodií, skečů a písní dráždil bránice přítomného obecenstva takřka neustále. To budiž tou nejlepší pozvánkou na další besídku divadla Sklep, která proběhne zde v Měšťanské besedě opět za rok.